Nouzový stav kvůli koronavirové nákaze ovlivnil životy všech lidí. Nejohroženější skupina, seniori, přišli například o oblíbená společenská setkání s hudbou a tancem. V penzionu v Komořanské ulici ovšem tuhle situaci vyřešili po svém. Silver Duo, seniori oblíbená formace, prostě přišlo za nimi a ze zahrady pod balkóny seniorům zahrálo a zaspívalo. Jsou to vlastně naši posluchači, kterým hrajeme několikrát do roka a chybí jim určitě my jako interpreti, ale chybí nám i oni jako posluchači. Tak jsme se s kolegyní Monikou Brindovou dohodli, že jim budeme hrát a takzvaně nezištně. O tom, že muzikanti přišli v pravý čas a seniorům padli do noty, svědčily i reakce naslouchajících babiček a dědečků. Uznání muzikantům vyjádřilo i vedení městské správy sociálních služeb. Je to báječný, protože naši seniori jsou zavření, nemůžou nikam jít, takže tohle je pro ně oživení a je to něco, co jim prostě zpestří ten den a bude to pro ně prostě neskutečný zážitek. Oni z toho budou žít strašně dlouho. Logicky tento počin ocenilo i vedení města Mostu. Nemají možnost v tuto chvíli zajít do divadla, do kina, nemohou třeba využít taneční večery, které jsou pro ně placené v Kaskádě. A toto je takový malý poděkování a určitě si všichni, jak máme možnost, udělat čas, aby se dneska mohli přijít pobavit právě se skupinou, která jim pravidelně hraje třeba v Kaskádě. Silver Duo bude seniorům hrát i nadále. 6. května dopoledne zaspívají pod balkóny u penzionu v Albrechtické ulici a 11. května od 11. dopoledne u domova pod Akvadromem.